Dámy a pánové, naším dalším hostem je Peter Priestor. Dobrý večer, pane Freestone. Dobrý večer. Je zajímavý, že vy, tajemník Mercuryho, no, nebo jak byste to nazval, sekretář? Ach, všechno. Všechno. Vy pocházíte z Británie? Ano. Z Velké Británie, ale z Londýna? Ano, žil v Londýně pro skoro celý život. A tady jste jak dlouho tady v Česku? Tady 15 let. 15 let? Ano. Já žil tady v Praze 3,5 roky. Potom kamarád řekl, ale co je tady, ty nemáš na country. Jo, o té zemi jako nebo... Ano, no. Já řekl, ale život. Hlavní město je život. Ano. On řekl, ne, to není pravda. A já bydlel si jeho rodina. Jeho rodina? No s jeho rodinou, to okay, je drobnost. No, tak, no. Ale mluvíte dobře. Ale já jsem byl tam, oni řekl, no, 3 týdny. Ano, no. Já jsem byl tam 6 měsíců. A kde? Blízko Domažlice. Blízko Domažlice? Ano. Malý, věznice, domek slepice, jste tam kachny, všechno je... Tak. Domek, krůtu, prostě no, všechno. No. A já koupil dům tam. Tam. Já bydlel tam 10 let, už já bydlím druhé straně Hradec Králové. Teď bydlíte v Hradci Králové? Ano, jo. Malý... Věznice, slepice, kachny, to je úžasný život. Jo, prosím vás. No, ale tak tohle jsou vlastně fotografie od vás, že jo? No. Ze zákulisí. Tady je třeba Freddy. No. A tady taky, ale aha, měli bychom si asi... Co je tohle? Proč je tady někdo takhle... Začerněnej. No, to je Brian May, gitarista, ale on neměl rád takhle foto, protože on byl záda. Jo, jo, jo. Není jako hlavní. Jo, jo, že nebyl ten no, hlavní. No. No a jak jste se dostal k Mercurymu? Jak jste se s ním potkal? No, to... Milan, ty víš. No, já dělal... přednášky ve škole. A takhle je furt, takhle otázka. No. On dělá přednášky o tom, jo. No. Tak, já jsem měl práce Královský operní dům Londýn pro Královský balet. Já dělal kostýmy. Mm-hmm. Freddy byl jako tajemný speciální host na karitativní akce. Aha. On zpíval Crazy Little Thing Called Love, ale na čapice, kožený bunda, genie a tak. A potom druhý písnička byl Bohemian Rhapsody. On byl ten černý body suit. Ale pro takhle operní bit, on byl zádu na jako zeč na tanečnici. Aha. A potom na rock oni dělá jako takhle. Aha. A on byl na stříbrný. Tak. A za konec písnička on byl na ruby. Zůru nohama. Ano. A ruce jako takhle. Aha. A jedna tanečnice. Ona má ten mikrofon, on zpíval Anyway the Wind Blows.
Ale to byl, první krát, já viděl. Za afterparty, já jsem byl tam, a já řekl, to byl super akce, jako Freddy, hlas, jako to vystoupení, hudba, všechno byl super. A on řekl, no, děkuju, ale já jsem byl na operní dom, a já viděl, ano. Ty byl tam, co je práce tam. A já řekl, já kostumí pro Královský balet. A to byl konec, konverzace hotovo. Jenom jste si takhle řekli, ano. Co tam děláte. Ano. Potom 10 dní později Queen Management volal můj šéf, se ptal, jestli já můžu dělat 6 dní turné s Queenem, dělat kostýmy. Jestli můžete s nima jet a dělat kostýmy. To byl začátek. Aha. Za 12 let. A pak jste tam byl 12 let? Ano. 12 let. A 12 let, vy jste byl denně s Mercurym, nebo byly období? Začátek, tak... začátek byl jenom dva turné dělat kostýmy. Dvoje turné. Ale potom on se ptal se mnou, jestli já budu dělat jako osobní asistent, protože on bude venku od Anglie pro dva roky, aha. Protože on chce peníze na jeho kapsa. Takhle, protože, chtěl peníze do svý kapsy, ano, protože tam byly hrozný daně, ne? Ano, byl 90%. 90%. To už nejsou daně, to už no. Je šílenství. So, ale on má peníze, on měl peníze, tak? Ale on řekl, on chce trošku ano. Peníze na kapsa, so, jestli já budu tam. Takže odešel z Anglie. Ale nebyl český, protože normální život, oni jsou na studio, nahrál album, jo. To je 9 měsíc na Amerika nebo Švýcarsko nebo tak. Ano. Potom turné. Celý svět. Ano. So nebyl jako český život, jako hiding away. Jo. So byl, ale byl hezký, byl dobrý. No a řekněte mě, pane Freestone, ale pak přišlo to onemocnění, to vám řek? No, já jsem byl 12 let se Freddiem, ale poslední 4 on byl nemoc před. Předtím už. Ano, možná celý čas jsem byl tam. Aha. Ale nikdo ví. Nikdo to neví. Ne. V 1987. 1987. Jako 80. Ne, 87. Mm-hmm. On byl doktor a on dělal mu biopsi. No. Jo, biopsi. On byl po Velikonoce. Mm-hmm. On ví, on má AIDS. To se dozvěděl. No. On řekl se mnou, já nevím, možná měsíc později. Tak, já nejsem úplně zdravý, ty víš. A já řekl, no já... Tuším. No. On řekl, no, ty víš, co je. Mm-hmm. Taky, já nevím 100%, ale no, já mám napad, tak on řekl, no, ano, já mám AIDS. Ale to je poslední krát, mi mluvil. Co o tom? Je, já mám život pro žije. Pro který žiju. And nikdy, možná poslední týden, na jeho život, já viděl jeden muž, kdo umřel. Pro všechno 4 roky on dělal práce, furt hudba. To byl jeho život. To byl. Tak ono, teď je vlastně výročí 25 let, že jo? No. Pod jeho smrti. No, co je třeba tohle, ty kočky? On má rád kočky. Takhle,
zádu. No. On napsal písnička pro ona. Pro tamhle tu kočku? Ano, Delilah. Jo. Jmenuje Delilah. No, no. Měl jste s ním nějaký starosti taky jako s tím člověkem, o kterého jste se musel vlastně starat tak v rámci vaší práce? Byly problémy s ním? Ne. Ne? Ne, vůbec. Protože Freddy byl... Já nejsem byl tam pro jak peníze. Ano, byl práce. Byl práce, protože každý měsíc peníze byl na moje bankový účet. Byl jste placený jako zaměstnanec. No, ale nikdy já dělal smlouvu. Smlouvu, kontrakt, nic. Pro 12 let nikdy nic. Ale kdy Freddy umřel, nikdo jiný řekl pro mě, jestli já budu dělat stejný pro on, a já řekl, že nemůžu. Už nemůžu. Protože byl pro on, nebyl pro Freddie Mercury superstar. Mm. Já dělal, co já dělal pro Freddie Mercury, ten muž, ten chlap. Peter Priestall! Já mám něco víc pro knihovna. Jo, děkuju. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já se s vámi těším za týden na Skanu, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. A teďko ještě Eva Farná se svojí písničkou. Mějte se krásně. Jsem zřezná.